Nazdar lidi, já jsem Luke Fry a když je teď ten Halloween? Ha, Halloween už byl. No tak znáš to, jsem youtuber, ten většině chodí někam pozdě, nestíhá. Nestíhá o několik dní? Jsem zase další trend, no. Děláš, jak by na to lidi u mě dávno nebyli zvyklí už. Protože byl před pár dny Halloween, rozhodl jsem se, že se též přidám trendu a já jsem si vymýšlel nějaké to strašidelné video. Chtěl jsem za každou cenu přijít s tím nejděsivějším, co letos naše scéna zažila. Samozřejmě, že mi napadl šlágr, cibulkovy pořady, youtuberské časopisy nebo moje staré Minecraftové let's playe. To je Minecraft. Ale nakonec jsem našel téma, které svou děsivostí strčí všechno dosud jmenované do kapsy. Tématem dnešního videa tak bude politika. To už dělal Kobe. No ale já se nebudu zaměřovat na politiku obecně, ale spíš na politický bizár. To už taky dělal Kobe. Proboha Kobe, proč mi to děláš? Tak jsem byl první, no. No to se ti povedlo. Proč já mám o tom je celý scénář, co s tím mám teďka jako dělat? No, tě teda pěkně děkuju za pomoc. Tím pádem tohle bude pro dnešní video asi všechno. Počkej, neblbni, toho repujícího doktora kandidujícího před 2 roky za starosty v Hradci Králové si viděl? Tak se na to podívej, nebo možná radši ani ne. Počkej chvilku. Aha, oh yeah, aha. Oh yeah. Možná si říkáš, on je dost divnej. Na Hradci je skoro drogově závislej. Pracuju denně v hradecký nemocnici. Potkávám obyčejný lidi na ulici, co možná nemajou politice ani shine, ale chtěj si mít háka, cool a fajn. OK. Ačkoliv téma volebních spotů rozebíral přednedávnem ve svém videu o bizáru Kovy, ani zdaleka nevyčerpal všechno, co toto šílené téma nabízí. Na úžasný spot pánu Štrmacha Haška si z Kovyho videa jistě pamatujete. Kdo čeká? Jdeme zapálit ohně. A kdyby náhodou, tak jsem dobrovolný hasič a zvládnem to. Nicméně právě sociální demokracie se rozhodla letos udělat ve světě videopropagace hotovou revoluci. Například v Moravskoslezském kraji tak mohlo vzniknout tohle veledílo. A víš, co nemáme rádi? Když nám tu Pražáci cpou ty svoje cipoviny. No, já jsem sice hrdý Moravák, ale tohle je takové prosté. A víš, na co se Mirku těším? Až Baník bude zase porážet Spartu. A Vítkovice budou mistři. A to by mě třeba zajímalo, jak pánové hodlají zařídit. A města, to máme krásná. Ostrava, Opava a Nový Jičín, který všechno vyhrává. No a tohle mi přijde už úplně směšné. Na jednu stranu používají nářečí, snaží se působit strašně místně a tradičně a pak BUM! Pochnou do toho angličtinu. Dokonale. Ale bratrstvo oranžové růže tímto nekončí. Ahoj, ahoj, ahoj. Ach, tady se někdo až moc koukal na Minecraftáka. Mám tady jen pro vás unikátního Jiřího Běhunka. Právě teď. A nebo taky na Horsta. Já vás nechci urazit, pánové, ale obávám se, že co se videa týče, nepůjde to. Tome, to půjde. No tak, jednak nejsem Tom a jednak to nepůjde. 100% to půjde. No tak se ukáž. Změňme stranu. Nemuseli jsme hned utíkat do Superstar. Ani do Stardance. Zlatej Pavlásek. Jestli ale za něco musím před SPD smeknout, tak je to kreativita jejich PR oddělení. Pozvat si na stánek Dana Nekonečného je přímo grandiózní. Nebo tato kouzelná infografika je přímo půvabná a mířená na náročnou cílovou skupinu. Na hasičskou soutěž tentokrát dohlíželi i Tomio Okamura a Jan Vileba. Chlapi, dík a ať vám to stříká ve dne v noc dál. Mohli byste prosím vás někdo naučit pracovat s Photoshopem? Když už jsme ale u toho Photoshopu a grafiky, podobné delikatesy nalezneme napříč politickým spektrem. A tato část asi ani nepotřebuje můj komentář. Počkejte! To byl Jaromír Dušek, uměleckým jménem Jaromír Dušomír, česká rapová legenda. Jsem Jaromír Dušek a jdu do voleb na kandidáce Zemanovců jako číslo 2. Jaromír Dušomír, dáme mu mandát, pošleme ho do sněmovny a tím to tam nandá. Ostatně, když už jsme začali tu hudební produkci, proč si neposlechl ty další volební hity? Třeba ve Velké Mezeříčí před 2 lety vsadili místní křesťanští demokraté na green screen, chytlavý refrén a svůdné pohyby. KDU,
herečka ideál. Já myslím, že by si mohli stříhnout nějakou tu sestavičku s Tomiem. Ale neodbočujme. Na této křesťansko-demokratické hitovce se mi líbí hlavně to nadšení všech zúčastněných z toho, co právě dělají. Máme to tebi rádi a vlastně nejradši. A nikdy, když jsme jinde, no to nám nestačí. Očividně se jim do toho všem strašně chce. Jestli by si radši neměli vzít příklad ze Standy Berkovce. Ať si nikdo nemyslí. No nebo taky radši ne. Ano, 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 i ve Slaným bude líp. Jenom tady musíme trochu uklidit. Ty, kdo to bude platit? Dobrý příklad, zapomeňte na to. To, že by situaci zachránila youtuberka Dominika Myslivcová, která se rozhodla naspívat svůj volební program, to asi ani nemá cenu doufat, co? Jsem růžová Barbie a nebudu nic tajit, tajit. Chci zlepšit podmínky v Moravskoslezském kraji. Budu krajské volby, díky za hlasy. Budu se o vás starat jako svoje vlasy. Budu to podotknout, že budu se o vás starat jako o svoje vlasy, je jeden z nejlepších volebních slibů, co jsem letos slyšel. Díky moc. Nemáš zač? Volte Barbie, protože chceme růžovou budoucnost. No tak zase to nebudeme úplně přehánět, jo? Celé toto růžové vystoupení na mě však působí jen takovým poloprofesionálním dojmem. Nemohli by ty politické strany třeba taky jednou svěřit svou hymnu do ruky profesionálů? Dámy a pánové, Michal David. Dodělá socanum PR-ko. A ještě mu ani nezapli playback. Oho, my jsme ten správnej tým. To působí poměrně zoufale. Třeba bude amatérská produkce dělaná víc od srdíčka a bude to na tom znát. Metelesku blesku, pojďme pomoct Česku. Nebude. Použití slovního spojení metelesku blesku mě však přivádí na další zvláštnost našich politických kampaní. Pokusy o slovní hříčky všeho druhu. Občas se překvapuje nepředvídatelnost prezentací některých kandidátů. Ku příkladu, pan Koukal kouká. Peřina prozrazuje, jaký je pod peřinou. Orel má za sebou na billboardu orla. A z Petra Galova se udělali GPSku. To je moje oblíbená self-promotion. A abychom nezapomněli, pan Veleba zvelebuje Vysočinu. Tady je však poměrně zajímavý ten způsob, jakým to provedl. Objel jsem spolu se svým týmem Vysočinu. Nikoliv v nablízkané limuzíně, ale na traktoru. Nejdřív prel Vysočinu a pak prel volby. A nejen on. Ale nechme těch narážek. Mým cílem v tomto videu totiž není ovlivnit váš politický názor. Nýbrž ukázat, jak nízko jsou někteří lidé schopni klesnout pro získání pozornosti prostého občana. Paradoxně je zde krásně vidět, že to, co funguje na internetu, rozumíte, virálnost prakticky každé bizarnosti, se někteří kravaťáci snaží implementovat do svých kampaní, což je docela vtipné. Vím, že je teď po krajských volbách a do dalších voleb ještě daleko, ale i tak by se teď aspoň na malý okamžik rád obrátil k těm z vás, kterým už bylo 18 let. Choďte volit. A nenechte se při své volbě ovlivnit Haškem fotícím selfiečko, Andrejem rozdávajícím koblihy, vlasy Dominiky Myslivcové ani komunisty plácajícími nechutné nesmysly. Mimochodem, kdo v KSČM proboha nahradil post PR-isty generátorem náhodných slov? Důstojný život lidem práce. Dobré srdce, pracovité srdce, zdravý rozum. Lidé vědí. Nevím, co vědí. Znamením beran, ale ne ovce. A tady Indián má dokonce celou básek. Na kandidáce jsem sic jak křoví, ale kdo ví, kdo ví. Když Manitu, Lenina, Čečevára dopustí, i kladivo se srpem se spustí. Toto viselo v roce 2016 na plagátě. Se semi Blade. Nechme už ale volby volbama, jak už máme myslím až nad hlavu všichni, v naší zemi je ještě jedno epicentrum bizáru. A tím je Pražský hrad. Víte třeba, proč byla na Zemanově pracovní cestě na Rodos? Odkud mimochodem pochází tato půvabná fotografie? Pokud zrovna jíte, tak se omlouvám. Přítomna i manželka kancléře Vratislava Mlynáře Alex Mlynářová. Pokud si myslíte, že se třeba jen přidala k svému muži a svou cestu si platila sama, pletete se. Na Rodos letěla za státní peníze. Oficiálně jako novinářka, protože tam natáčela svůj nový pořad pro televizi Barrandov. Jo, ty bizáry se nám začínají nějak spojovat. Dalším synonymem pro bizáry je pak tiskový mluvčí prezidenta Jiří Ovčáček. Lžete, pane mluvčí? Nikoliv. A to je tak prakticky veškerý prostor, který jsem zde ochoten panu mluvčímu poskytnout, protože víc si za své chování na Twitteru prostě nezaslouží. Fun fact, těsně než jsem šel natáčet tohle video, tak na mě právě na Twitteru vyskočila tabulka, kterou udělali Lidovky.cz. Jedná se o hluboký průzkum toho, kolikrát koho pan Ovčáček na Twitteru urazil. Mrkněte se na to, je to strašně zajímavý. Nalinkuju vám to, když tak jdou do popisku. Pro ilustraci toho, co je ten člověk zač, je to myslím naprosto dokonalý. A když už nikoho neuráží, tweetuje toto. Tady by mě hlavně zajímalo, kdy přesně se z naší republiky stala KLDR. I když určitý kult osobnosti se asi panu prezidentovi upřít nedá,
když v naší republice existuje chlapec, kterého zaujal natolik, že má doma 5000 jeho fotek. Proti gustu. Pokud se vás třeba zaujali já, tak moje fotky najdete na mém Instagramu, odkazy dole v popisku videa. Stejně tak dole v popisku najdete odkaz na všechny moje další sociální sítě, na kterých jsem aktivní. Já bych chtěl na tomto místě hlavně poděkovat Kovimu za ochotu mi pomoct s tímhletím videem. Pokud se vám tento můj průlet politickou bizarností nějak extra líbil, tak ho můžete sdílet a já se budu těšit zase za týden u dalšího videa. Mějte se krásně a čau!